ukázka. Jo. Zatím tady ještě nikdo není. Čau, vidíme se. Čau, se blížíme, to je divný. Pojďte ke mně všichni. Stopni to. No dobře, už jdem. Tak jo, rozdám vám práce. Takže Charlie a Tryska ke mně. Tak jo, vyběžte tam někde napravo dozadu, protože vy budete hlídat děti a budete jim vybírat hry. Dobře. Charlie, pojď. To ještě mám hry. Tak jo. Teď Bělka z Kristy. Kristy. No já jdu. Vy budete hledat pro děti hračky. Ok. Kdo má rozdanou práci, tak jde tam. Měš, Kristy. Počkej. Sofie, David a Angel. Vy budete hledat vodu, jo? Zazdávám. I nějaký široký věci na bazén, jo? Jasně. Tak jo, běžte. Tak jo. Angel Spirit. Ale já jsem tady. Počkej, to mi nějak nevychází. Tak pak uvidíme. Vy budete hledat široký věci, jo? Ne? Okay. A vy budete hledat jenom vodu, jo? A takový napití, jo? Jo. Vy. A vy budete hledat na bazén. Tak. Tak přemýšlím. Sofie. Teda Julie. No. A Princess. Ano. Vy budete hledat... Počkej. Vy budete hledat... Co by mohlo hledat? Přikrývky, jo? Je. A něco na nohy. Jo. Aby tam mohli spát. Tak jo. Black a někdo silný, třeba Emma, to je taková silná. Jdu. Vy budete tahat vozidla, jo? Hledat. Jo. Moje sestřenice. Zoe. Ano. Julie. A dobré. Vy budete... Co? Počkej. Budete hledat nějaký domek. OK. Jo. Tak jo. SBL. Mám tady Kiki a Karel. Vy budete hledat nějaký přístřežky. Jasně. Ještě.
hřívátka. Pojďte ke mně. Vedle mě. Já chci jít k vám. Vedle mě. To je jedno. Tak. A vás bude volat Charlie s tryskou a vy se budete vymýšlet hry, jo? Jo. Počkej. A kdo nebude vědět, tak teda Karle a ty mě budete hlídat, jo? Jasně. Tak, pusťte se všichni do práce. Tak jo, děti. Teďka si půjdeme hrát, jo? Jupi! Co budeme dělat? Každý si vybere jednu hru. Ale nejdříve vybereme koho. Půjdeme to asi od Jana, jo? Jo, tak Honzo. Honzo, co chceš dělat? Já ještě... Já nevím. Tak jo, když nevíš, když budeš vidět, tak nám řekni, jo? Jo. Tak jo, teď Jay. Já chci hrát na babu. OK. Hrajem na babu. Nemůžete jít? Takže mám babu? Čekejte. Ale ne, oni už se musí roz... Tak. Že má babu. Jej! Máši. A máši. A máši. Nedotkla. Máši. Oplatky se nepečou. Tady máš. Dobrý, to zatím budeš... Tak jo. A teďka se jdem podívat za jinýma. No tak... Hele, já tam vidím nějaký vůz. No jo, tam je něco. Počkej, vezmem to. Máme tady vůz. Super. Tak nechcete. Třeba. A teďka se lidi jdete podívat za někým jiným. Tak jdeme hledat nějakou vodu, jo? Hele, tam je něco, vystavte mě tam. Počkej, jsem tady. Už tam něco nahoře. Jo, má to. Tak jenom musíme najít vodu. Hele, tady je nějaký potok. Je tam voda, jo. Dobrý, na poušti. Dobrý. Hele, Tady máte. a teďka se zase jdete podívat za někým jiným. Takže čau. Neví jasně, co? Počkej, já se jdu podívat. Hej, chytej! Ještě jdu tady něco. Hosti. Naštěstí to je velký. Hej, ne, já jsem na chvilku. No tak berem, Tak to jim zatím bude stačit, jo. Tady máte, ale to dejte sami. A zase se jdete podívat za někým jiným. Takže, ano. Tak kde to je? Počkej, Nevím. já se jdu podívat nahoru, jo? Vysadíš mi tam. Hele, že tady je něco. Ale my máme hledat přístřežky, a ne... Ale domečky taky. Ne. Tak počkej, já si ten šum. Hej, na časem. Já jsem taky něco našel. Jo, hej, pomož mi. Je tohle? Tak já jsem ti. Jdeme to tahat. Hej, tady to máte. Je, super. A zase se jdete podívat za někým jiným, tak doufám, že vám bude, že budete v pohodě. Hop. Tady nechtěte dolů, jo? Hele, tady jsem něco našla. Pozor, aby to na tebe nespadlo. Je, tady. Ty Máme vám... nějaký domy.
Ale vezmeme rovnou i tohle, to je na vodu. To nemá žádnou sílu. Ale mám, prosím tebe, jenom jsem toho dala moc hodně. No. Tak tady to máte. A teďka se jdete zase podívat s někým. Doufám, že vás nebudu zlobit. Čau. Tak to mám tady nějaký ty bazény, ježišmarja. To není na bazén, sakra. Ne, oni mají hledat prý skrývky. To je jedno. Tak berem tohle. Ale bez mě to kouli, to je jedno. Tak to pích. Co děláš? Tam ti nechci. Tahej tohle. Dobrý. To nepotřebujeme. A vezmi tyhle věci. No,